Tak naše Yamaha půjde teď do světa. Doufám, že si ji někdo užije. Stejně jako jsme si užili my všichni a naše děti. Je to 50 Yamaha TZR a vyrobená v roce 2008. Jezdí jako ďábel. Je to dvoutakt, takže to je hezky za plynem. A už děti sedlají na větší motorky a musí jít. Bude se nám po ní stejskat. Má svoje škrábance a teď k tomu patří. To je první motorka, na který se učí. My ji máme doma od roku 2022. Můžeš nastartovat. Tak ať se daří.